Takže máme hodinu a půl, kterou spolu strávíme, takže já teď teda v úvodu řeknu něco málo o umělé inteligenci. Chtěla bych začít prvně důvodama, proč si myslím, že je důležitý, proč zavádět vzdělávání v téhle oblasti už na základních školách. Svět se nejen dá vlivem umělé inteligence, ale vlivem všech technologií, které vlastně, a umělá inteligence je jedna z nich a všechno je to propojené do jednoho celku neustálého dynamického světa, který se jako nesmírně proměňuje. A my ty děti, které teď máme na těch základních školách, tak prostě za 10-15 let budou v tom nějakým procesu a ten svět bude vypadat úplně jiným způsobem. Takže já si myslím, že je záhodný s tím nečekat a rovnou klidně začít na prvním stupni. Já potom ukážu, že vyvíjíme i materiály pro první stupeň. Ten vzdělávací obsah se vlastně příliš neliší. V podstatě je to o tom, že čím jsou starší děti, tím jdeme do větší hloubky a odkrýváme víc ten celkový kontext ty změny jako takový. Jinak pár argumentů ekonomických, tohle je velký číslo, je teda nějaký předpokládaný investice v oblasti umělé inteligence do roku 2030. Jde o to, že to nejsou investice pouze do nějakých biznisů startupů, jsou to investice do výzkumu umělé inteligence a to znamená, že čím víc lidí bude pracovat na zlepšování těch algoritmů a dalších oblastí, které vlastně, na kterých umělá inteligence stojí, a za chvíličku si je řekneme, tak tím rychleji ta změna bude probíhat, ten progres bude větší a ten dopad do společnosti bude větší. Umělá inteligence zasahuje už teď v tuhle chvíli do všech oblastí našeho života. A vlastně už je to, troufám si říct, dekáda, kdy zasahuje silně a utváří realitu takovou, jakou ji známe dneska. Ať už se teda bavíme například o doporučovacích systémech na sociálních sítích nebo jiných, do toho nebudu zabíhat. Každopádně je předpokladem, že ta změna vlastně bude ještě turbulentnější, než ji zažíváme teď. Než ji zažíváme teď s tím boomem těch generativních modelů. Tady vyšla, možná stojí za zmínku, vyšla nějaká studie o tom, jak AI promění pracovní trh. Ta studie víceméně říká, že většina z povolání bude nějakým způsobem proměněných. Nejméně proměnění budou takový, nebo podle té studie budou takový ty povolání typu pokladač střech, čistič trubek, čili takový ty věci, kde ještě potřeba jako nějaký jako komplexity i, dejme tomu, s zásahem do reálného světa, možnostech jako pohybu, hardwareu a tak dále. Jinak ty povolání, které budou nejvíc proměnění, tak jsou takový ty lidi, kteří vytvářejí digitální obsah nebo jakýkoliv obsah, který je teda online. A v médiích je hodně ten narrativ dost často pesimistický o tom, že nám AI vezme práci a tak dále. Může to, myslím si, v mnoha lidech způsobit nějaký jako nepříjemný pocity toho, že jakmile nezačnou hned teď pracovat s nějakou AI aplikací, tak že teda už jejich povolání je pryč a můžou si hledat nějakou novou práci. Já si to nemyslím, to, co vidím kolem sebe, tak je opravdu hodně o tom, že AI bude to povolání proměňovat. Ne, že by nám ho úplně jakoby vzala. Samozřejmě některý možná jo, ale zase jiný přibudou. Já pak, když tak můžu pořadatelům nazdílet tuhle nástěnku, kterou ukazuju, tady je spousta zajímavých zdrojů, jedním z nich je článek ve Forbesu o tom, v čem může umělá inteligence prospět lidstvu. Je to nesmírně mocná technologie, která je silná v různých predikcích, dokáže předpovídat na základě nějakých vzorů to, jak vlastně cokoliv dokáže předpovídat a zároveň dokáže simulovat, což je úžasná vlastnost, díky níž například můžeme nesmírně urychlit vývoj léků nebo jakýkoliv výzkum. Ve vzdělávání je taky pojem AI literacy gap, který znamená, že my trávíme nějaké velké množství času s tou technologií, ale zároveň přesně nevíme, jak funguje. A to může samozřejmě přinášet neblahé důsledky. Netýká se to jenom AI, ale samozřejmě je to i internet,
mediální gramotnost a tak dále. Nicméně AI už je prorostla, jak jsem říkala, vlastně do všech oblastí a protože ve chvíli, kdy nevíme, jak funguje, tak nedokážeme úplně samostatně uvažovat v komplexitě o světě kolem nás a to samozřejmě není dobrý. Za zmínku stojí budoucnost vzdělávání podle Google, to je studie, která vyšla nedávno, přečetl ji pan Bořivoj Brtička, napsal o tom článek na S-pomocník, my jsme ho převzali s jeho svolením k nám na web, takže ho najdete na S-pomocníku, ale i tady u nás na webu a tahle studie se zabývá trendy ve vzdělávání, pracovalo na ní 94 odborníků z 24 zemí světa. Doporučuji opravdu si přečíst ten článek, ta studie má 300 stránek, takže to asi není v kapacitě každého z nás. Nicméně tady je krásný, jednoduchý koláčový graf o tom, jak AI může přispět nebo pomoci v práci učitele. To, co je tmavě červený, tak je možný nahradit a to světlý ne. Takže jak vidíme, tak ve výuce je to méně než polovina, v přípravě je to velká část, to si můžeme ukázat ještě, až budeme v té poslední části se bavit o nějakých těch konkrétních využitích AI v práci učitele. Hodnocení a zpětný vazbě je nesmírně silný nástroj právě ChatGPT a zrovna tak v administrativě. To, kde práci učitele pravděpodobně s velkou pravděpodobností nenahradí AI, tak je právě ta naše silná lidská stránka, teda vedení, poradenství, být tam pro toho žáka, rozumět mu a směrovat ho. Takže tak, fajn. Budoucnost vzdělání podle Google. Jinak my teďkon v naší iniciativě hodně pracujeme na nějakým modelu nebo konceptu toho, jak přizpůsobit výuku tadyhle tomu trendu, který přinesl teda ChatGPT a další generativní modely. Zatím to vypadá, nebo celý ten koncept, my s ním vycházíme z metody obrácené třídy, kterou pravděpodobně znáte. Prosím, dejte mi když tak palec nahoru, jestli ji znáte, nebo mám říct, ale určitě ji budete znát. Já bych se ráda dozvěděla o tom víc, jestli by bylo možné. Dobře, tak já řeknu. Metoda obrácené třídy je metoda, která teda má pro i proti, má odpůrce i podporovatele. V podstatě zjednodušeně je to o tom, že oproti té běžné výuce, kdy teda učitel v hodině předává dětem znalosti a děti potom si je třeba formou domácích úkolů opakují, tak metoda obrácené třídy využívá právě třeba jako badatelskou výuku, projektovou výuku a jiný. Je to tedy, ten princip je takový, že u dětí nejdřív vzbudíme nějaký zájem, například postavíme před nějaký problém, před nějakou výzvu, dáme jim nějakou otázku a oni hledají sami nejdřív odpověď nebo řešení toho problému. To v nich vzbudí tu motivaci se o tom problému dozvědět více a pak učitel vlastně předtím vytvoří materiály, který těm dětem dá, oni si je nastudují. A tím vlastně získají odpovědi nebo vyřeší ten problém, před který byli postaveni a sami to zpracují a pak vlastně ve výuce ty poznatky a ty znalosti dál aplikují. Jo, což samozřejmě je způsob, který dokáže rozvíjet právě kompetence ke spolupráci, k učení a tak dále. Prostě ten celý, všechny ty klíčové kompetence, kterými tady máme, tak do toho krásně zapadají. A kde je role AI a proč vlastně já si za sebe myslím, že bychom se vůbec neměli bavit o problémech, jako je plagiátorství, to, že si děti generují úkoly a tak dále. Já si myslím, že my bychom naopak měli začlenit generování obsahu do výuky úplně přirozeně a třeba v některých případech využít třeba zrovna tuhle metodu převrácené třídy. Ta role AI je tam na dvou rovinách. První je, že dokáže nesmírně pomoci právě při přípravě učiteli, když připravuje ty materiály, které potom předává dětem k tomu samostudiu. Zároveň dokáže být jako výkonným pomocníkem ve chvíli, kdy teda vymýšlím nějaký ten problém, na který by děti hledali tu aplikaci. A potom je to vlastně zase v té rovině dětí, který když stojí před tou výzvou nebo před těmi otázkami, tak už začlenují právě ty aplikace umělé inteligence, ty generativní modely při získávání těch poznatků.
Samozřejmě je potřeba, aby děti znaly ty limity toho, jaký v současné době ty generativní modely mají. Řekneme si je za chviličku, nebo možná už je znáte, jsou to takový ty toho, že občas teda si vymýšlí, nebo má například starší data, takže nějaký jako úplně faktický věci. Nicméně celá ta technologie se dynamicky proměňuje, takže za chviličku možná tyhle ty problémy vůbec řešit nebudeme, jsou faktičností, uvidíme. Každopádně děti využívají při té přípravě ty aplikace AI a to urychlí ten čas, kdy nabývají ty znalosti a pak zbývá díky tady tomu zkrácení času na téhle straně větší čas právě pro tu aplikaci těch poznatků v hodinách, ať už se bavíme o formě nějaký debaty nebo nějakých pokusů, vlastně čehokoliv. Takže jako já si myslím, že skutečně bychom měli děti učit s těma nástroji pracovat a myslím si, že tohle by mohla být jedna z metod, která to umožní přirozeně. Když tak, kdybyste měli jakýkoliv otázky, normálně mi do toho skočte nebo nesouhlasili se mnou, budu moc ráda za váš feedback. Já hrozně, možná i vidíte, jak jsem nervózní, já nemám hrozně ráda webináře, protože tady mluvím do černé obrazovky a no, tak jsem vždycky z toho taková neto. Jinak chci jenom v krátkosti říct nějakou historii umělé inteligence, protože chci na tom ilustrovat, že to není technologie, která by byla nová. Ty počátky se datují až od roku 1943, možná jste slyšeli o jménu Alana Turinga. To je první člověk, který zmínil, že stroje se můžou chovat inteligentně v nějaký svojí studii. Nicméně až v roce 1955 byla ustanovena, nebo první, byla poprvé zmíněna umělá inteligence. Umělá inteligence je mimo jiný věda, která studuje fungování lidského mozku a snaží se ho nějakým způsobem převíst do digitální formy. Zároveň je to, kdybych měla mluvit o tom, co je umělá inteligence, mimo to, že je věda, tak je to zároveň, má takovou vágní definici, je to program, který dokáže simulovat lidské myšlení a akce. Ta definice je opravdu takhle velice vágní a nic neříkající, protože většinou, když se bavíme o umělé inteligenci, tak se bavíme o strojovém učení, což si za chviličku řekneme, co je a jak to funguje. V roce 66 byl první chatbot. My dneska chatboty známe ve formě toho třeba, když voláme k nějakému operátorovi nebo na nějakých e-shopech, když komunikujeme s chatem. Když se řekne chatbot, pravděpodobně se vám taky vybaví ChatGPT. To už jsou tedy chatboty, které využívají AI. Nicméně chatbot jako takovej nemusí využívat AI. Může to být klasický rozhodovací strom, například zmáčkněte jedničku, otevřou se vám další volby, vy si z nich vyberete pomocí čísla další a tak dále. Takže první takový chatbot, ta technologie je velice stará, byl už v roce 66. Zároveň v tom roce taky byl už plný autonomní robot, který teda dokáže reagovat sám na prostředí a nějak se v něm pohybovat. Pak přišla zima umělé inteligence a ta je důležitá, je důležité, abych ji zmínila, protože proč? Protože umělá inteligence jako taková závisí na třech oblastech. První z nich je tedy software, to je to, jak jsem na začátku ukazovala to obrovské číslo v těch dolarech a mluvila jsem o tom, že v současné době probíhají veliké investice do výzkumu umělé inteligence, tak pokud se odehraje skok v nějaký tady z těch oblastí, tak poskočí i umělá inteligence jako taková. Takže jedna z těch oblastí je software, jsou to algoritmy umělé inteligence. Druhá z těch oblastí je hardware. Takže vždycky, když je zase nějaký skok v oblasti hardwareu, tak se poposunuje i umělá inteligence. Například, když se zlepší čipy, zlevní se ukládání paměti. Pak ty algoritmy, ty umělé inteligence, můžou běžet na výkonnějších strojích nebo získávat lépe data efektivněji. V tuhle chvíli zase umělá inteligence jde dopředu. Třetí z těch oblastí jsou data. V současné době to, jak máme, nebo jak dobrá je v současné době umělá inteligence, tak je taky mimo jiný způsobený tím obrovským rozvojem dat a změny toho, jak fungoval internet. Možná si vzpomenete na internet v 90. letech, tomu se říkalo verze 1.0, internet web 1.0. A to byl skutečně jenom takový ten vizitkový web, kdy jste teda šli na nějaký stránky, kdy jste si zobrazili
A nějak jste s tím webem příliš neinteragovali, jenom z toho procházeli. Pak se postupem času ten internet začínal proměňovat až teda do verze 2.0, kterou tady máme teď. Uvažuje se o verzi 3.0, jak bude vypadat, jestli to bude metaverse, jestli bude na blockchainu a tak dále. Web 2.0 je do velké míry obsahově vytvářený námi uživateli. Dovolují to sociální sítě, blogy, fóra, to, že vlastně neustále se nám jakoby zlepšuje ty zařízení, máme mobilní telefony, takže fotíme, natáčíme videa. Všechny tyhle data jdou někam do cloudu a jsou to data, které slouží k trénování umělé inteligence. Takže to je ta třetí oblast. Takže to, jak teď máme umělou inteligenci, je způsobený právě vývojem internetu a toho, že my jsme začali ve velkým vytvářet data. A nebavíme se tady jenom o datech typu toho, že teda natočíme video, vyfotíme fotku, dáme post na sociální sítě, zároveň i posunem toho hardwareu, my jsme začali vytvářet něco, co se jmenuje Big Data, a to je teda spousta dat o našem uživatelském chování na internetu. Z hodinek nám jdou všemožný data o našem tepu a kdy se hýbeme a kudy jdeme, a s kým jsme se potkali, na jaký Wi-Fi a tak dále. Všechny, ta naše obří datová stopa se za náma táhne a my všichni, uživatelé s nějakýma zařízeníma, vytváříme tady to velké množství dat. Takže když se vrátím zpátky k té země umělé inteligence, tak ta byla způsobená vždycky nebo většinou tím, že poskočila nějaká z těch oblastí nebo kombinace těch oblastí, čímž to pádem šla dopředu i umělá inteligence a zvedly se očekávání. Lidi si mysleli, že v tuhle chvíli už tady budeme mít nějakou umělou inteligenci nesmírně schopnou, která za nás vyřeší úplně všechny problémy. A to se nestalo, ty očekávání se nesplnily a pak zase tím pádem klesly investice do té technologie jako takový a přišla zima. Podle Wikipedie byly 4 takové hlavní zimy umělé inteligence. Uvidíme, jak to bude dál, jestli přijde zase nějaká další a potom hezký článek na Wikipedii, pokud by vás to zajímalo. V roce 89 první samoředitelný auto. I tohle je relativně stará technologie. To, proč nám tu nejezdí samoředitelný auta, tak je hlavně zdržený legislativou. Jinak ta technologie jako taková je na takový úrovni, že samoředitelný auta statisticky jezdí výrazně bezpečněji než lidi. V roce 96 Deep Blue porazil Garyho Kasparova, pak přišel velký průlom ve zpracování přirozeného jazyka, kdy algoritmus Watson vyhrál soutěž Riskuj, to je takový to, jak se tam kladou nějaký ty vědomostní otázky. Znamená to teda, že v tomhle roce 2010 byl tak velký průlom v tom zpracování řeči, že ty algoritmy dokázaly v úvozovkách porozumět té otázce a mít na ní lepší odpovědi než tady šampioni Jeopardy. Na to navázala Siri, což je hlasový asistent v Apple počítačích. Pak přišel algoritmus AlphaGo, který porazil nejlepšího hráče Lee Sedola v Go. Taky o tom moc hezký film doporučuju. DeepStack je algoritmus, který porazil člověka v pokru. Tam je prvek náhody za prvé a za druhé to, že lidi blafují. To znamená, že ten systém už byl tak daleko, že dokázal podle nějakého chování zjistit, jestli ten člověk blafuje nebo ne. No a do roku 2020 se hodně povídalo o tom, že umělá inteligence je skvělá technologie, umí toho hrozně moc, ale my lidi jsme kreativní. To přestalo v roce 2020 pravděpodobně platit, protože jsme museli tím pádem vlastně možná hledat novou definici toho, co to vlastně kreativita je a jestli my lidi jsme skutečně kreativní nebo jenom remixujeme to, co známe zpředtím. Uvidíme. Každopádně ten loňský rok, kdy tady byl ten velký boom právě, že se GPT dostal do mainstreamu, ty generátory obrazu a tak dále, tak jako ten průlom v té kreativní AI, jak se to jmenuje, tady ta oblast, tak byl veliký. A samozřejmě to přináší i v tomhle směru velký změny do společnosti. Tak. Co to je AI, jsme si řekli, je to mimo jiný věda, mimo jiný teda je to program, který dokáže simulovat lidský myšlení a akce. To, k čemu nám AI slouží, v současné době se pravděpodobně většina z nás s ním potkává úplně denně, i když ne všichni třeba si to uvědomujeme, kde všude ta technologie už je. Určitě v průmyslu, ale tak o tom není potřeba mluvit. Minimálně třeba v personalizaci obchodu,
velký e-shopy vám doporučují zboží na základě nějakého vašeho předchozího nákupního chování. Zároveň doporučovací systémy, které používají tady ty e-shopy, tak už jsou roky zaimplementovaný v nějakých formách ve všech sociálních sítích. A doporučují nám obsah na základě teda našeho předchozího chování, ať už je to o tom teda, co lajkuju, co komentuju, jakým způsobem, v jakém kontextu, jak dlouho koukám na příspěvek. Doporučovací systémy sledují veškeré naše chování na těch službách a znají nás opravdu dobře podle nějakých studií, které jsou dokonce už z roku 2015. Tam byly takový děsivý z toho výstupy, že třeba už po 30 nějakých reakcích pozná ten algoritmus, že třeba jsem gay, nebo mám ráda tamhle to, nebo něco jiného, nebo se mi líbí, já nevím, zelená barva. Takže ty doporučovací systémy je jedno z velkých oblastí právě umělé inteligence, které už tu jsou s náma opravdu hodně dlouho, ty se učí real time z našeho chování, je tam teda strojové učení, a servírují nám na základě toho obsah. Potom například určitě můžeme najít v překladačích Google, v DeepL, v těch překladatelských službách, hlasoví asistenti, ať už se bavíme teda o Siri, nebo třeba v Androidech jsou takový to Hello Google nebo Hi Google, nevím, jak se to přesně jmenuje, ten hlasový asistent od Google a další. Rozpoznávání obrazu, čili počítačové vidění, je taky jedna z takových zásadních technologií. To je teda to, že jsou nějaký systémy naučený na velké množství obrazů a dokáží rozpoznat potom na nějakým novým obraze, který jim předložený, co se na něm nachází. Takováhle aplikace pravděpodobně je všem známá, jmenuje se Google Lens. Díky ní můžeme vyhledávat na Google obrázky, nebo zároveň pokud máte telefon s Androidem, tak i ve vašem telefonu je zaimplementovaná. A například, když vyhledáváte ve fotkách textově, třeba nevím, strom, opice, tak už dávno je anotovaný, co na všech fotkách, které jste vyfotili, je. A tu fotku vám to vyhledá pouze na základě popisu. Jinak tohle to třeba rozpoznávají jiné aplikace, například PlantNet, iNaturalist, jsou to takové ty aplikace na rozpoznávání třeba rostlin právě, nebo dalších věcí, těch aplikací je strašně moc. Potom v generování textů, obrazů je zase velká oblast, kde se AI dokáže, kde ji dokážeme výborně využít. A s tím samozřejmě každá strana má dvě mince, je digitální šmírování. Dostáváme se teda k tomu, jak se umělá inteligence učí. Tady se bavíme o strojovém učení. Strojové učení je metoda, jedna z metod, taková nejzásadnější, díky níž se teda ty systémy učí. Abych to taxonomicky uvedla, tak je oblast umělé inteligence a ta v sobě teda má strojové učení. A strojové učení využívá neuronové sítě. A neuronové sítě jsou ta technologie nebo ten program, který dovoluje to hluboké učení. To je taková taxonomická oblast. To učení je vlastně má velice jednoduchý princip. Mám nějaký zdrojový data. Když se řekne data, mluvím o asi ideální čtyřech oblastech. Mluvím konkrétně o obrazech, videích, textech, to znamená i číslech a tak dál. A audio. Tady ty čtyři oblasti všechny můžou tvořit zdrojová data pro to, aby se dokázaly systémy umělé inteligence učit. Ty zdrojové data můžou být kombinace všech tady těch čtyřech oblastí, mohou to být tabulky, e-maily, textové zprávy, obrázky, právě videa, audio, přepisy, telefonní hovory, hudba, vlastně cokoliv. Na těchto zdrojových datech my trénujeme takzvaný model strojového učení. Když se bavíme o ChatGPT nebo o čemkoliv jiném, vždycky je to model. ChatGPT je velký jazykový model, DALL-E nebo Midjourney nebo Stability jsou generativní modely. Ten produkt, ten program jako takovej, který vlastně dokáže s těma datama pracovat, se vždycky jmenuje model strojového učení. Takže z té fáze trénování, kdy jsme měli data a natrénovali jsme model strojového učení, pak se přechází do fáze testování
A to je tedy to, že my tomu modelu ukazujeme nějaký data, který neviděl v té fázi trénování a sledujeme, jakým způsobem on dokáže třeba rozpoznávat, co v těch datech je, nebo různý jiný další věci. Principiálně, co ten model strojového učení dělá? Když ho trénujeme, tak on hledá vzory v datech. Můžeme si to zjednodušit na tom, když bych chtěla vytvořit aplikace na rozpoznávání koček a psů. Budu mít, dejme tomu, 1000 fotek koček a 1000 fotek psů. S těmhle fotografiema na trénu model strojového učení a ten model hledá vzory, čili nějaký vzory, jako dejme tomu tady konkrétně v pixlech, který nachází nejčastěji v těch kočkách, v těch fotografiích koček a psů. A potom, když my v té fázi toho testování ukazujeme jiný fotografie koček a psů, tak on si zase hledá ty vzory a nedělá nic jiného, než s určitou pravděpodobností predikuje, že tady našel ten vzor, takže to s nějakou pravděpodobností bude kočka nebo pes na základě právě těch vzorů, který tam nalezl. Zjednodušeně můžeme říct, že jsou to fousky nebo ouška. Je to jakoby jedno. Jsou to vzory. A nebavíme se jenom o obrazových datech. Vždycky hledá vzory třeba i já nevím, nákupní chování zákazníků v nákupáku. Někteří zákazníci kupují neustále tohle a tohle v kombinaci s tamtím a s tamtím. Tak to jsou vzory. Vlastně vzory můžou být i v hudbě, rytmus a tak dále. Takže hledá vzory a potom se snaží predikovat, co to je na základě pravděpodobnosti toho, jak moc odhaduje, že ten vzor našel. My máme tři typy strojového učení. Ten první se jmenuje strojové učení s učitelem, ten druhý se jmenuje strojové učení bez učitele a ten třetí je zpětnovazební učení. Tohle mi přijde hodně důležitý pro pochopení a zároveň je to velice jako jednoduchý principiálně. Když jsem mluvila o tom, že máme nějaký zdrojový data, tak když se bavíme o tom strojovém učení s učitelem, tak my jsme ti učitelé, proto se to tak jmenuje. My tomu systému říkáme, co je co. Takže se dostáváme do fáze anotace dat, takže máme nějaká zdrojová data a pak anotujeme data tím způsobem, že zase, když se vrátím k tomu rozpoznávání koček a psů, tak já řeknu, na těchto 1000 fotkách jsou kočky a na těchto 1000 fotkách jsou psy. Takhle to tomu systému řeknu. Na tom se natrénuje ten model strojového učení a v té fázi testování ten model říká, ano, tady jsem našel tyhle ty vzory, takže s touhle pravděpodobností je to kočka. Protože my jako učitelé jsme předtím řekli, všechny tyhle obrázky jsou kočky a on hledal ty společné znaky a pak odhaduje, že to je teda kočka nebo pes. Pak máme strojové učení bez učitele a to pravděpodobně nebo vzniklo, nebo určitě nám to slouží k tomu, když my teď máme na internetu obrovské množství dat, které nejsou anotované, to znamená, že tam bude třeba miliony obrázků, o kterých nikdo neřekl, co se na nich nachází, tak ten systém vlastně jako kdyby nevěděl, co na nich je. A my jsme potřebovali, aby to ten systém věděl. Takže místo toho, abychom platili spoustu lidí, kteří říkají na tomhle obrázku je kočka a na tomhle je pes, tak se vyvinul strojové učení bez učitele. A to je to, že si ten model hledá ty vzory sám. První aplikace tady toho algoritmu strojového učení bez učitele jsem dohledala, že se stala teda, že výzkumníci udělali tenhle algoritmus a ukázali mu 10 milionů videí na YouTube. A on si ten systém hledal ty vzory sám. A tam, kde je nacházel na těch videích, tak sám si klastroval ty, dával do různých kategorií podle těch vzorů, který nacházel. A potom v té další fázi vždycky zase musí přijít člověk a říct ano, tady na všech těch obrázcích, který ty si našel ten podobný vzor, tak tady na všech těch obrázcích jsou kočky. Proč já furt uvádím ty kočky a psy? Ty výzkumníci, kteří udělali tady ten algoritmus a aplikovali ho, tak tvrdí, že první, co ten algoritmus na těch videích rozpoznal, byla kočka a to, na co se teď koukáme na mý obrazovce, tak je nejvíc generická kočka. Takhle ten systém zredukoval ty vzory, který viděl v těch datech. Takže strojové učení s učitelem, kdy my říkáme teda, co je co, anotujeme data, pak strojové učení bez učitele, kde si nejdříve vyhledá ty vzory sám a teprve potom my přijdeme a řekneme, co je co. Potom je
třetí typ, ono jich víc, ale to jsou taky ty tři hlavní, a to je strojové učení zpětnovazebné. To se používá ve hrách třeba. Díky němu právě Deep Blue porazil Garyho Kasparova, AlphaGo porazil Lee Sedol a tak dál. Strojové učení zpětnovazebné má velice jednoduchý princip. Já, když nejsem na webináři, tak mám udělaný tady ty těch 304 krabiček od Cirek, který ukazují, jak se učí sami o sobě hrát piškvorky, aniž by jim teda někdo říkal, co mají dělat. A tam je teda aplikovaný to strojové učení zpětnovazební. Vysvětlím, protože jsme na webináři, tak ho vysvětlím jiným způsobem. Funguje to tak, že ten systém nejdříve dělá nějaký akce a my mu zpětně říkáme, jak moc ty akce byly dobrý. A on se na základě toho učí sám a sám si vyvíjí strategie pouze podle toho, jak z té naší zpětné vazby. Lze to ukázat na hře Breakout z konzole Atari, což je stará herní konzole, kde bylo 57 her. Možná je znáte, je tam právě tohleto je docela známý, pak je tam, myslím, snad HUD tam je a další, Space Invaders možná. Výzkumníci v roce 2015 zkoušeli ten algoritmus toho zpětnovazebního učení naučit hrát všech těch 57 her na té konzoli Atari 57. Teď se díváme na ten proces toho trénování toho algoritmu. Tomu algoritmu nebylo řečeno, co má dělat, jaký je cíl té hry, nic z toho. On pouze sledoval to, co se děje na té obrazovce a zkoušel různé strategie, za který byl buď odměňovaný nebo trestaný. Můžeme si to zjednodušeně představit tak, že když třeba srazil cihličku, dostal bod, myslím tady ty bricks, ty malinký pixy, a když mu ten míček spadnul dolů do toho voidu, do toho prázdného nic, tak mu třeba bod byl sebraný. Takže on, ten algoritmus, si vyvíjel ty strategie pouze na základě toho, jak získával ty odměny. Jeho cíl samozřejmě bylo získat co nejvíce odměn. Tohle je velice důležitý princip strojového učení. Samozřejmě všechny ty principy se kombinují pro vytvoření nějakého optimálního výsledku. Tady ještě je vidět princip zpětnovazebního učení na slepici. Je to úplně stejný. Slepice dostane zrníčko pokaždý, když klovne do růžového puntíku. Jinak když se ještě vrátím k tomu zpětnovazebnímu učení na té hře Atari, tak tam, nebo na té konzoli Atari, tak tam, kde ten algoritmus selhával, tak byly hry, kde si musel vyvíjet dlouhodobou strategii. Protože srazil cihličku, dostal bod, proč by to dělal jiným způsobem. Takže po dvou letech výzkumníci přišli s updatem toho algoritmu, kdy ho začali ještě víc odměňovat za ty věci, které v té hře neviděl, že by se vlastně dalo s nadsázkou říct, že vyvinuli algoritmus pro zvědavost. Je tady ještě moc hezká aplikace právě toho zpětnovazebního učení, to je teď novinka. DeepMind udělali robotky, které se učí pomocí právě zpětnovazebního učení hrát fotbal. Oni natrénovali na motion capture technologii, kdy teda ty roboti se učili ty základní pohyby a tak dále. Takže to uměli už předtím, ale teď vlastně se učí hrát už jenom na základě toho, jaký dostávají odměny nebo jsou naopak trestaní. Takže v podstatě díky tomu zpětnovazebnímu učení se toho dá naučit opravdu hodně z toho reálného světa. Hezký bylo taky video z Boston Dynamics, možná je znáte, to jsou takový ty slavní roboti, co vypadají jako psy, ale i další. Tak jsem viděla krásný video, jak se takhle ten robot naučil během několika minut stát sám, i přestože to předtím neuměl. Je to vlastně fakt fascinující, co to zpětnovazební strojové učení umí. Takže když to shrnu, strojové učení s učitelem, to je tedy to, že my máme nějaký data a dopředu tomu systému anotujeme, řekneme, co je co. On se pak natrénuje a pak hledá vzory. Nebo máme strojové učení bez učitele, kdy si ty vzory hledá sám a my potom až v té fázi přijdeme a řekneme, ano, to je tohle anebo tamto, a pak máme zpětnovazebné strojové učení.
Tak jinak ještě možná vás si upozornit, pokud by vás tohle to zajímalo víc, tak teď se koukáme na naší příručku obecný úvod do umělé inteligence, kterou najdete na stránkách aidetem.cz. Je nahoře menu vzdělávací materiály obecný úvod do AI pro dospělé. Je to příručka o 10 kapitolách, která se snaží nahlížet na umělou inteligenci ze všech možných úhlů. A k ní vzniknul i takzvaný Educast, který kopíruje strukturu té příručky a každou tu kapitolu. Tady je zpracovaná formou rozhovoru Sary Polak s nějakým expertem na to dané téma. Většinou jsou to lidi, kteří nám psali ty části té příručky. Je to takový hezký civilní povídání o různých oblastech AI, takže pokud by vás třeba nebavilo číst si příručky, tak se dá koukat na videa, případně oni ještě jako rozvíjí příručku jako takovou. Dostáváme se k předpojatosti. Předpojatost je největší výzva současná právě těch systémů strojového učení. Abych principiálně ilustrovala, co je předpojatost, tak zůstanu ještě u toho rozpoznávání koček a psů. Předpojatost je teda to, kdy ty systémy jsou naučené na nesprávných datech a tím pádem následně rozhodují špatně. Proč je předpojatost takový téma v současnosti? Protože naše společnost má obrovské množství dat, se kterými si nedokážeme už efektivně poradit těma standardníma v uvozovkách metodama, které jsme využívali předtím. Takže logickým krokem je umělá inteligence, která dokáže efektivně pracovat s velkým množstvím dat. Ona vlastně bez dat že by nefungovala. A tím, jak máme obrovský nárůst dat, který neustále vytváříme, tak ve velké míře už se nám jako společnosti vyplatí přenechávat některé rozhodnutí těm systémům umělé inteligence víc, než abychom teda o něčem rozhodovali my. Pokud ten systém je natrénovaný na nevyvážených, zkreslených datech, tak samozřejmě potom v té fázi aplikace nefunguje správně a ve chvíli, kdy máme systémy, které rozhodují o nás lidech, o našich reálných životech a nefungují správně, tak je to problém, kterýmu je potřeba předejít. Hodně se tomu věnuje třeba na poli Evropské unie legislativně AI Act, který je teď hodně diskutovaný, ten by měl regulovat umělou inteligenci a jeden z těch jeho hlavních pilířů je právě vysvětlitelnost toho, jak ty systémy umělé inteligence fungují, protože když o nás rozhodnou, tak my potřebujeme vědět na základě čeho k těm výsledkům došli, aby bylo možné zpětně se odvolat například proti nějakému rozhodnutí a tak dále. Ta předpojatost, zase když to budu ilustrovat na tom rozpoznávání koček a psů, tak když mám tisíc obrázků nebo fotek kočky, u kterých budu předpokládat, že to je zvíře, který se nachází víc doma, takže většinou mám fotku kočky, jak sedí na sofa nebo na kanapě nebo někde, a pak mám 1000 fotek psů, u kterých budu předpokládat, že jsou venku, takže dost často na trávě nebo v lese, prostě na nějakém zeleném pozadí, takže natrénuju ten systém umělé inteligence tady na těch datech. A pak mu ale ukážu fotku kočky, která je venku, tak ten systém pravděpodobně to zhodnotí, že to je pes, protože bude přikládat větší váhu tomu okolí, když se mi tomu prostě ten pes nebo ta kočka zabírá 20% z té fotky, spíš víc než tomu zhluku pixelů, ve kterých my lidi vidíme tu konkrétní zvíře nebo cokoliv. Takže to je ve zjednodušení teda předpojatost. A v minulosti už samozřejmě byly systémy, které byly předpojatý. Podle studie Gartner ta tvrdí, že v roce 2022 všech 85% projektů nebo systémů poskytuje nepřesné výsledky. Ta předpojatost je teda velká výzva v tom strojovém učení a týká se to teda toho, jak jsme správně připravili ty data pro tu umělou inteligenci. My když se podíváme teda do historie, tak budeme se bavit právě asi možná nejvíc o té historické předpojatosti, což je jeden z těch typů, se kterými se setkáme relativně často. Už třeba náš jazyk, čeština, se v sobě nese předsudky. Jde o to, že umělá inteligence a její systémy vlastně přebírají ty naše předsudky, kterými neseme jako lidi, a tím pádem je samozřejmě
dáváme dál do těch dat nebo vytváříme ty předpojatý data. V našem jazyce třeba muži jsou vzdělanější, programátor, programátorka, vědec, vědkyně. Vždycky ta varianta toho muže, že bývá jako častější v těchto věcech. Jo. Nebo lidé tmavé pleti jsou zločinci. To je další historická předpojatost, která samozřejmě jako vychází z nějakých dat. Nicméně ne vždycky ty data byly správný, protože samozřejmě víme, jak to funguje. V Americe byl třeba spuštěný systém Kompas, který měl predikovat recidivu trestanců, a protože byl naučený na historicky podatých datech, kdy teda lidi tmavý pleti se častěji vraceli do vězení, tak ten systém rozhodoval nesprávně. I přesto, že vlastně se to tak jako ve skutečnosti pak už nedělo, tak to predikoval špatně. Hezký příklad předpojatosti je, že staří lidé málo cestují veřejnou dopravou. V jednom městě se to pokoušeli měřit na chytrých telefonech, kdy teda měřili, kolik těch zařízeních se nachází ve veřejné dopravě, a zjistili, že staří lidé nejezdí dopoledne veřejnou dopravou, což samozřejmě všechny překvapilo. A pak zjistili, že v té době mělo hodně starých lidí tlačítkový telefony, takže vlastně to měření nebylo správné, takže ty data zase byly připraveny špatně. Jsou tady různý tábory, které se různě dívají na to, jak bychom měli ty data pro umělou inteligenci připravovat. Někteří lidé jsou ze stánci toho, že bychom měli ty data mít s těma předsudkama, aby teda ty systémy potom rozhodovaly na základě těch opravdu jako tvrdých dat. A někdo tvrdí, že bychom měli ty data upravovat podle ideální společnosti tak, aby ty systémy ideálně fungovaly. Ty přístupy jsou různý. V zásadě se dá říct, že nic není stoprocentní, protože my bychom asi měli rozhodovat vždycky u toho konkrétního systému podle účelu jeho užití, aby teda optimálně fungoval na to, proč jsme ho vytvořili. To v krátkosti k předpojatosti, a dostáváme se k oblasti etiky umělé inteligence. Když se řekne etika umělé inteligence, tak to znamená, bavíme se ano o té předpojatosti, ale v obecné rovině to znamená, že my lidi potřebujeme vtisknout do těch algoritmů umělé inteligence naše principy morální, etický a tak dále. To je relativně zase obtížný udělat. Dá se to ilustrovat zase na dvou hypotetických příkladech. První z nich je domácí robot, po kterém já budu chtít, aby mi uvařil čaj, což se zdá jako relativně snadný úkol. Nicméně, když se dostáváme třeba k tomu, že přijde někdo, kdo bude chtít zabránit, aby mi ten čaj uvařil, tak ten robot v tuhle chvíli musí velice jemně prioritizovat, jako co vlastně je to, co by měl udělat. Něco, co je nám lidem naprosto jasný a vlastní, a víme, že třeba nestrčíme někoho ze schodu, protože nám brání uvařit čaj, tak jsou to ty věci, které my musíme do těch algoritmů vtisknout. Další příklad je třeba samoředitelný auto. Zase hypotetická situace. Samoředitelný auto má v sobě tři pasažéry, který někam veze. Je mokro, prší. Před to auto skočí chodec. Ten systém zase musí prioritizovat, jestli ohrozí toho chodce nebo ty pasažéry uvnitř toho auta, nebo jakým způsobem vlastně by měl fungovat. Samozřejmě pak tady máme i mimo teda etiky, tady máme i umělou inteligenci ve vztahu k náboženství. A zároveň ještě vlastně na to už máme díl v tom Educastu s panem Zibnerem, ale ten nám ještě píše umělou inteligenci a právo, protože to je samozřejmě taky velká oblast, do které umělá inteligence bude zasahovat. Když se bavíme například o licenčním právu, tak v současné době je to něco, co se hodně řeší právě z toho důvodu, že tady máme ty generativní modely, které generují obrazy, které například, nebo i texty samozřejmě, které byly natrénované nebo naučené na velké množství dat lidí, kteří o tom samozřejmě nevěděli. A tyhle ty generativní modely generují obsah,
který právě byl natrénovaný na obsahu někoho jiného. A tím pádem vlastně jednak to řešíme třeba přesun kapitálu, kdy v té naší, řekněme, normální, ještě starší době bylo tak, že teda když jsem chtěla mít třeba webové stránky nebo mít nějakou kresbu, tak jsem šla za ilustrátorem nebo za grafikem. Ten mi teda zpracoval návrh a já jsem mu za to zaplatila. V tuhle chvíli je to tak, že když máme ty generativní modely, které byly natrénované na datech tady toho grafika nebo tady toho ilustrátora, ale já zaplatím té společnosti, která to natrénovala na těch datech někoho jiného, tak už nebudu platit tomu člověku původnímu. Takže to se tady zase bavíme o té změně pracovního trhu a zároveň vlastně o přesunu toho kapitálu. V současné době teď jsou takový vyhromadný žaloby, který pravděpodobně možná bylo precedentní v tom, jakým způsobem se bude rozhodovat, a to teda, když uživatelé žalují ty images a stability AI právě na základě tady toho, že jim jakoby byly ukradeny data pro tyhle ty systémy. Takže uvidíme, jakým způsobem se to v budoucnu bude ubírat. Zatím teda ty právní rámce nejsou na to úplně udělaný. Nicméně, pokud byste se chtěli dozvědět víc o tom, jaký jsou vlastně pravidla, nebo když si něco vygenerujete, komu to patří a tak dále, tak bych vás chtěla upozornit na našem blogu. Máme článek využití ChatGPT ve školách. A tady máme od pana Vykoukala z advokátní kanceláře Kroupa Helán udělaný takový fakt kratičký shrnutí toho, jak mohou děti třeba například pracovat s chatem GPT, ale zároveň komu patří obsah, když ho vygenerujete. A tady je potom odkaz na příručku v Notionu, není potřeba se nikam registrovat, je to prostě online. A tady jsou krásně, srozumitelně a opravdu stručně popsaný to, jako tu základní problematiku toho práva. Je to na 10 minut čtení, ale člověku to dá opravdu hodně vědomostí, takže doporučuji. Máme to tady u nás na blogu využití ChatGPT ve školách. Tak to je, teďka už jsem ji načetla. Takže to byl obecný úvod umělé inteligence k tomu Educast. A teď se dostáváme do té druhé části, kde bych chtěla představit ty materiály, koukám, že jsem trošku ve skluzu, ty materiály, které jsme vyvinuli, takže jenom v rychlosti. Takový naše největší dílo je příběh William and Meriwether, který vychází z knížky Podivuhodná robotní expedice. My jsme ho spustili, je to měsíc zpátky. Je to formou webových stránek, je jich tam 30, a ten příběh si teda klade za cíl děti naučit, co jsou to data, co to je strojové učení, jak se trénují modely strojového učení a že data můžou být někdy předpojatý, protože právě to často vytváříme my lidi, nejsou prostě vyvážený nebo správný nebo obsahují nějaké předsudky. K tomhle příběhu, ten je normálně online, zdarma tady na té stránce expedice.roboti.gg. Je to v dotaci 3x45 minut, doporučujeme to pro 6. až 9. ročníky na základní škole. Udělali jsme k tomu webinář, podučíme online a vznikly k tomu i metodiky, jak je to rozdělené těch 3 vyučovacích hodin, tak máme i 3 metodiky, ty vypadají takhle. Vždycky je tady nějaký úvod, máme to propojený s RVPčkem, tady jsou nějaké obecné doporučení. Tady my jsme to testovali v současné době už na 650 dětech ve výuce, teda formou projektového dne. Takže tady je například časová dotace. Ve 4. třídě to děti hrály 4 hodiny, v 9 hodin a půl, takže jsou tam velký rozdíly samozřejmě v tom, jak to některé děti hrají. Nicméně tady ty metodiky by měly fungovat v té výuce. Tou formou 3 vyučovacích hodin jsou teda v duchu konstruktivistické výuky, takže jsou rozdělený do EUR-ka, evokace, uvědomění, reflexe. Pro koho jsou hodný, děti by měly chápat strukturu složek, znát základní operace typu drag and drop, copy paste a tak, umět rozbalit zip soubor, což se ukázalo jako největší problém. Prostě zvládat takovou tu základní obsluhu počítače. My jsme to trénovali nebo testovali s dětma, už v té 4. a 5. třídě, ale pak, když jsem byla ve výuce sama a neměla jsem po boku 4 lektory, tak v těch nižších ročnících, vzhledem k tomu, že tam byly velký rozdíly mezi dětma, některé děti sotva zvládly
zapnul počítače, některý už dávno tam hackovali něco, tak tyhle si rozdíly mezi dětma potom způsobovaly docela frustrace, protože ty děti, které byly dopředu, tak už se pak nudily a tam ty zase to nestihly. Takže z mojí zkušenosti v těch šestkách už ty rozdíly jsou o něco menší, takže tam už to začíná fungovat. Jinak samozřejmě každý zná svoje děti, takže, takže víte, kam to přinášíte, jestli jako je to tam chodný nebo ne. Jinak v těch našich metodikách všechny obsahují tady ty slovníčky pojmů, které zase vás odvedou do té naší příručky obecně odumělé inteligence. A tady, jak jsem říkala, že ten příběh je formou webových stránek, tak tady jsou rozdělený, tady jsou k ním konkrétní URL, jak je to do 3 vyučovacích hodin, tak tady jsou z toho udělaný 3 bloky. Každý ten blok dělí heslo. Když jsme úplně na té první stránce, tak když tady děti zmáčnou jdu na to, tak tady rovnou začíná ten příběh, možná na to nebudu čekat. Takže tam vždycky ty hesla jsou tam proto, aby to zastavilo ty děti, které třeba jsou napřed, no je to zastaví na chviličku, než ho kreknou, ale aspoň něco. Jinak, no, tak to je ten příběh Billa Merriweather. Jinak jsme vydali, jinak děláme metodiky AI v kontextech, který mají rozvíjet digitální kompetenci ve všech předmětech mimo informatiky. Zatím jsme vydali metodiky, které jsou do dějepisu, do přírodopisu a pro mediální výchovu, teda jako průřezový téma. Je to lekce, která má dotaci 45 minut, je jednoduchoučka, není prostě potřeba pro žádný z těch našich lekcí vlastně mít nějaký předchozí znalosti nebo zkušenosti s AI. Je to o tom, že ta metodika je koncipovaná zrovna tak jako u toho robotního příběhu tak, aby vlastně vzdělávala i pedagogy. No, takže mimo toho teda, že tady je zase vždycky ten slovníček pojmu a tak dále, tak i v té metodice je všechno přesně vysvětlený. Zase všechny jsou v toho duchu konstruktivismu, takže všechny v EUR-ku obsahují teda RVP a tak dál. Tady ta metodika do přírodňáků v té evokaci děti se baví o tom, jaký mají rostliny ve škole, kdo se o ně stará, co to znamená dobře se postarat o rostlinu a tak dál. A v té fázi uvědomění potom dostávají děti pracovní listy. V tom prvním se učí krok za krokem, jak se pracuje s aplikací PlantNet. Aplikace PlantNet rozpoznává rostliny, funguje na tom strojovém učení. Uživatelé prostě hodnotí, co, nebo píšou, co je na těch fotkách, tím anotují teda ty data. A potom, když vy vyfotíte nějakou rostlinu, tak vám to ukáže, s jakou pravděpodobností, jaká rostlina to je právě na základě toho, jak to předtím označili ty uživatelé. No, takže děti se učí podle toho pracovního listu s tou aplikací, která je velice jednoduchá, funguje v mobilu, bez přihlášení, nic nestojí. Pak obdrží tady ty tabulky od pedagoga, rozeběhnou se po škole, rozpoznají různé rostliny, zapíšou si jejich názvy, kde ty rostliny jsou a v jakém soustavu, jestli třeba u zalití a tak. Vrátí se do třídy a o těch rostlinách, které třeba nebylo úplně ideálně postaráno, tak si najdou informace na internetu a tady do té tabulky si zapíšou, teda jestli je hodně umístěná, jestli, kdy má být zalévaná, kdy má být hnojená, co to je za rostlinu, kde se nachází nebo odkud pochází. A tady tu tabulku si můžou zalaminovat a třeba si tam rozdělit služby o to, kdo o tu rostlinu bude pečovat. Už se mi to načetlo, super. Jinak tady ty naše metodiky tak vycházejí z korejského kompetenčního modelu. Korea má kurikulum pro vzdělávání v AI pro základní školy hotový i s celkovým vzdělávacím obsahem. My jsme převzali ten jejich kompetenční model. Zase nevím, jestli se mi to načetlo, už se mi to načetlo, super. Tak, ten kompetenční model je takovejhle znalosti o AI, to znamená, že my chceme, aby děti aspoň v rámcově obecně věděli, jak strojové učení funguje, co to jsou data a tak dále. AI dovednosti je druhý z těch pilířů a to je, že bychom po dětech chtěli, aby dokázali smysluplně a rozumně využívat ty aplikace tak, aby jim to zjednodušilo život. A třetí kompetence z toho plynoucí z těch předchozích dvou je postoj k AI, to znamená, že děti dokážou zhodnotit, kdy je pro ně AI přínosem a kdy naopak už ne. A nejen tohleto samozřejmě. A takže ty metodiky AI v kontextech pro rozvoj digitální kompetence vždycky vycházejí z jednoho nebo kombinují jeden z těch tří pilířů toho kompetenčního modelu. Takže ten přírodopis byl vyloženě dovednosti o AI. Stejně tak to má dějepis, který zase využívá ChatGPT,
v kombinaci s historicky s dobovými zdrojem a o vzniku Evropské unie. Mediální výchova je napůl postojové, napůl znalosti. Nemáme úplně moc času, já pak spíš ukážu. Takže pokud by vás to zajímalo, tak tady jenom to se týká právě těch doporučovacích systémů na sociálních sítích. A teď vlastně příští týden vydáme metodiku do náboženství, což je 25-stránkový text, nesmírně zajímavý, o porovnání desatera v kontextu s technologiemi a výtvarnou výchovou. Tak to vydávám příští týden, jak jsou v plánu vlastně do všech předmětů standardních na druhém stupni základních škol. Na většině z nich už pracujeme, ale trvá to hrozně dlouho. Já třeba na té metodice dělám 100 hodin, aby byla kvalitní, takže prostě jsem trošku ve skluzu. Tak. Pak jsme vydali učebnici strojové učení pro děti. To vypadá takhle, je to 13 projektů, kde děti můžou trénovat modely strojového učení. Většinou, ne vždycky, vždycky pomocí teda strojového učení s učitelem. To znamená zase, že říkají tomu systému, co je co, na tom se natrénuje ten systém. A potom vlastně ten natrénovaný model mohou aplikovat ve Scratchi. Scratch je platforma na programování, blokový programování, to znamená, že si děti do sebe skládají ty funkce ve formě bloků a vytvářejí si nějaké aplikace. Je to od MIT, je to hodně rozšířený. Co vlastně tady ta učebnice jako ukazuje, je to, že teda máme ty systémy umělé inteligence a ty nám můžou jako velmi zjednodušit vytváření nějaké aplikace, i když jsme běžní uživatelé. A má to sloužit teda do hodin informatiky spíš jako takový jako nakopávač toho, co všechno je možné s tím dělat. A to rozhraní je pak zadarmo, ta učebnice se dá koupit u nás na stránkách nebo všude v knihkupectvích. A pak bych jenom v rychlosti teda ještě chtěla ukázat na tom vzdělávacím blogu, co všechno máme. Vzdělávací blog považuji za velkou naší hodnotu, protože jsou tam takový konkrétní typy návody, jak třeba pracovat s nějakýma aplikacema, takže tady je třeba projekt na rozpoznávání Lego kostek, který využívá dvě aplikace. Jedna z nich se jmenuje Landing Lens, to ukazovat nebudu. Ta druhá je od Google, Teachable Machine se jmenuje a já bych ukázala jenom v rychlosti, jak funguje. Teachable Machine je apka, která právě dovoluje trénovat modely strojového učení online bez přihlášení zdarma. Funguje v prohlížeči, takže není potřeba si nic instalovat, když funguje to tím způsobem. Tady mám to rozhraní na trénování modelu strojového učení a zase se bavíme o strojovém učení s učitelem, takže já když budu chtít, tak teď, když si zapnu webkameru, což nevím, jestli mi bude fungovat, si možná takhle, tak jo, start. Tak budu chtít natrénovat aplikaci, která mi rozpoznává můj mobil, takže ho tady takhle ukážu, zmáčknu hold to record, on se mi fotí několikrát ten mobil tady a pak budu chtít a braille, počkejte, to byl příklad, dejme tomu tady ten papír, to je jedno. Takže tady si pojmenuju mobil, tady papír. A zase si tady zapnu webkameru, ukážu tomu, je ten papír hodněkrát. A pak dám jenom trénovat model, což chvíličku trvá. Tak a teď mám natrénovaný model a tady dole vidíte, že mám dvě třídy, mobil, papír. Teď si to myslí, že je papír, takže já tomu ukážu papír a rozpoznává ho relativně přesně. Kdybych ukázala mobil, tak to rozpoznává mobil. Takže takhle velice jednoduše pro děti nebo i pro kohokoliv se dá trénovat model strojového učení a na to je tady v tom našem blogu návod krok za krokem. Co dělá Landing Lens, ta má nevýhodu v tom, že se člověk do ní musí přihlásit, ale jinak taky nějaký, pro nějaké využití zdarma. To je komplexnější, protože já můžu označovat ty různé třídy na té fotce, takže můžu mít víc objektů, kterými rozpoznávám na té fotce, což mi Teachable Machine nedovoluje, ale zase je jednoduchá bez přihlášení, takže se s ní super vypracuje. Co dál na tom našem blogu, taky jsme převzali ze zahraničí průvodce ChatGPT pro učitele, to si za chvíličku ukážeme.
je tady ta, ten článek pana Brdičky, tady je zase workflow na vytváření avataru, který mluví. Tady je to workflow, vytvořila jsem si to za 20 minut, kompletně pouze za pomocí umělé inteligence. Nechala jsem vygenerovat obrázek paní ze špaget, šla jsem do chatu GPT, nechala jsem si vygenerovat recept na špagety, v aplikaci na Rakýt jsem vzala ten recept na špagety a přemluvila mi ho jakási Barbora v češtině. A pak jsem šla do aplikace DID, kam jsem nahrála ten audiosoubor a ten obrázek a tam vygenerovala tady ten mluvící avatar. Takže tam je na to návod a zároveň tady odkazuju na metodiku z O2 o deepfakes, protože to je přesně způsob, jakým deepfakes mohou vznikat. Takže tohle považuji za relativně zábavný, hezký workshop pro děti a pak by bylo dobrý teda prohloubit víc ten kontext a věnovat se právě třeba zrovna deepfakům. Což je věc, která samozřejmě může, jedna z těch jako neblahých vlivů, i když má i pozitivní využití právě umělé inteligence. Pak bych chtěla ještě upozornit na typy na aplikace podle účelu užití, což je další článek na našem blogu. Jsou tady rozdělené do různých oblastí. Generátory obrazů z textu, mimo DALL-E, Midjourney, který asi zná většina lidí, je jich tu spousta dalších, vždycky pod těma logama jsou odkazy. Aplikace Vombo je zdarma bez přihlášení, prohlížeči, funguje super v mobilu, i pro ten je jako optimalizovaná, takže do výuky se hodí. Tady se dá generovat obrazy na základě teda nějakého promptu. Když bych se napsala old man, tak si pak zvolím ještě styl, ve kterém chci, aby se mi to vygenerovalo. Tam je třeba anime. A zároveň ještě tam můžu nahrát nějaký obraz. Takže ten obraz se mi přegeneruje na základě toho promptu, toho textového vstupu, který jsem tam zadala, a na základě toho stylu. Nebo můžu prostě generovat jenom ten podle toho promptu a na základě toho stylu. Takže to chvíličku trvá, tak si zase ukážeme. Já ještě ukážu, jak jsme to využili s dětma ve výuce. Děti ve výuce měly téma pravěk, takže si udělali sošky z hlíny na tohle téma. A my jsme to potom vložili, nebo děti to vložili do aplikace právě Vombo. A zadali tam prompt a monster with a big teeth a přegenerovali to nějakým stylem, který už si nepamatuju, a takhle to vypadalo. Pak jsme zkoušeli ještě malinko to dokreslit před tím generováním a zase tady byl ten posun, nebo tady je třeba, jak přegenerovalo mamuta, nebo tady nějakou tu věc, kterou přesně nevím, co je. Tak už se nám něco vygenerovalo, old man. No. Tak to úplně nepovedlo. Nicméně to přegenerování obrazu je fakt jako hezký vlastně využití té aplikace. Zase to není to, co by uměly všechny tady ty aplikace, které generují obrazy. Když se podíváme na aplikaci Midjourney, která dle mého má v současné době nejlepší výsledky, co se týká generování a kvality teda toho, jaký obsah generuje. Bohužel ta aplikace teď už je jenom spoplatněná, už se nedá využívat ve free verzi, ale generuje fakt krásný obrazy, tak to třeba neumí, to, že bychom tam vložili nějaký obraz a ona ho přegenerovala na základě toho promptu, ale zase generuje nádherný obrazy. Tady třeba ukážu, co se generovalo, až teda fotorealistický. Jsem si nechala vygenerovat dítě na balónu. Midjourney funguje v aplikaci Discord. Pokud by vás to zajímalo a třeba byste přemýšleli, že to s dětma budete ve výuce využívat, tak zase na to je tady u nás na blogu sepsaný článek generování obrazů pomocí umělé inteligence a tady je opravdu, řekněme, do hloubky popsaný, jak Midjourney funguje, ale zároveň i ta aplikace Vombo, kterou jsem ukazovala předtím s tím tématem pravěk.
Takže tady je vidět třeba nějaká struktura toho promptu. Takže já, když si budu chtít něco vygenerovat, tak většinou zadám jenom lomítko imaging, to mi vyskočí prompt. A já teď kontextově popíšu, co bych vlastně chtěla, aby ta aplikace vygenerovala. Takže když jsem si tady předtím dala například meditating, levitating, it is old as a foil, child as a foil balloon, to se můžu vložit znovu a uvidíme, co mi to vygeneruje. Jestli... internetem. To je trošku trouble. Takže tady je popsaná to struktura toho promptu. Tady mám, že zadám teda imaging prompt. Můžu tam vložit URL k obrázku, kterým chci, aby se třeba inspirovala ta aplikace. Ale není to o tom, že přegeneruje ten obrázek, ale jenom se inspiruje například stylem. Pak přijde ten textový vstup jako takovej, ten prompt, který jsem tam zadala teď. Meditating, levitating, it is a child is a foil balloon. A pak tady mám něco, čemu se říká parametry, a to je to, jakým způsobem ten obraz ještě utvářím, tak jeden z takových základních třeba AR. Vždycky udělám tak, že tam dám dva spojovníky, pak dám AR jako aspect ratio a místo toho, aby se mi defaultně generovaly obrazy ve formátu čtverce, tak se může třeba vygenerovat obraz, který je 16:9, takže Full HD. Tak, nebo když třeba nechci mít něco v tom obrázku, tak tam dám parametr no, například no 3. Takže se mi to vygenerovalo. No, tak jak vidíte, ty výsledky jsou krásné. Když se vrátím zpátky k těm aplikacím, tak to byly teda generátory obrazů z textu. Metoda InPainting dělá to, že taky pracuje s obrazem, ale jenom z jeho částí. Takže tady vpravo vidíte, že třeba pod štětcem si označíme kružítko a tušku a ten systém vygeneruje to, co je v pozadí zatím. Je to zase velice jednoduchý, bez přihlášení, zdarma služba. Pak tady mám tohle. Tak teď, kdybych třeba chtěla vymazat, já nevím co, no, tady zrovna se to nehodí, ale tak dejme tomu ten obličej, uvidíme, co to udělá. No, tak nějakým způsobem to tam dopočítalo. Pak můžu dát download a stáhne se mi ten obrázek v relativně malém rozlišení v té free verzi, ale to nevadí, protože pak mám třeba aplikace na zvětšení velikosti obrazů, Once AI, která vám zvětší obraz až 8x. A fakt neznamená to, že by to nějak doostřovala, ona opravdu jako dogenerovává detaily, takže když máte úplně malinký obrázek, například obličeje, tak z něj dokáže vygenerovat plnohodnotnou velkou fotografii obličeje třeba. Na generátory obrazů z kresby a textu, tak to je třeba Scribble Diffusion, který kombinuje vámi nakreslenou kompozici a prompt. Takže si sem nakreslíte cokoliv a pak tam zase popíšete, co by na tom obrázku mělo být. A za chviličku vám to vygeneruje výsledek. Samozřejmě není to tak krásný, třeba jako Midjourney, ale na hraní to je super. Děti to mají rádi. Generátor vektorových obrazů taky existuje. Generátory textu z obrazu, tak to je třeba Clip Interrogator, to zase funguje naopak. Čili vy, když tam nějaký obrázek nahrajete, tak vám to popíše, co na tom obrázku vidí, což se hodí, když se třeba chcete učit, jak správně stavit ty prompty, proto aby vám to generovalo hezký výsledky, ty obrazové generátory, tak na tohle je ta aplikace fakt pěkná. Tady jsem si to vyzkoušela tak, že jsem stáhla obrázek tady toho herce, jak běží pouští, který byl vygenerovaný v Midjourney. Dala jsem ho do té aplikace, která teda dokáže generovat ten popis z obrázku, tady to mi vyhodilo teda ten prompt. A já jsem pak zpátky zadala zase do Midjourney a vygenerovala mi to tohle. Čili to funguje relativně dobře, akorát tady je to Danny DeVito a tady to byl nějaký jiný herec. No, ty popisy je to nesmírně zajímavý, třeba z pohledu toho, že kdysi dávno jsem si vygenerovala Ku Klux Klan slaví Gay Pride, což v současnosti už by se mi asi nepovedlo, Ku Klux Klan je zakázaný slovo. Kdybyste ho zkoušeli vložit do Midjourney, tak vás to upozorní, že to uděláte-li to ještě jednou, tak vás zabanujou. Ale na tom je krásně vidět, jak všechno lze vlastně obejít ta aplikace místo
Ku Klux Klanu bych jsem třeba dala hatred, takže kdybych asi, čili nenávist, takže kdybych asi popsala všechno, jako bylo se popsat jinak, abychom nepoužili ty zakázané slovo. To Scribble Diffusion, ještě nic. Generátory videa z textu v současné době ještě nejsou nástroje, které by bylo možné úplně zkoušet, ale jsou na to nějaké zatím studie. Tady třeba, co se vygenerovalo, fotorealistický medvídek plave v oceánu v San Francisku. Je to samozřejmě malým rozlišení, je tam málo těch snímků za vteřinu, ale je samozřejmě předpokladem, že v brzké době budou ty generátory na mnohem větší úrovni. Za zmínku možná stojí aplikace Gen 1, která využívá přístup video to video. To znamená, že z videa nějakého zdrojového dokáže vygenerovat jiný video. Tady je vidět, co to umí. Tady je zdrojový video, natočený asi na mobil nebo něco, a přegenerovaný pomocí promptu, to je takový krásnýho stylu, jakože animace. Případně tady je zdrojový video vlevo zase, spolu tady s tím obrázkem toto video přegenerovalo právě podle vizuality toho obrázku. Nebo tady je mockup, video mockup nějakých katalogů, nebo co to je. Tady je to přegenerovaný zase pomocí promptu na budovy. Tady je metoda inpaintingu ve videu, takže tady třeba přidaný Dalmantín. A tady tomu předcházel teda render z nějaký 3D animačního softwaru, zase přegenerovaný pomocí promptu. Ta Gen 1 už je dostupná a v nějaký free verzi se dá taky použít, takže koho by to bavilo, tak doporučuji. Tady je ta aplikace DID, se kterou jsem ukazovala tu špagetovou paní. Dá se generovat dokonce už 3D objekty jenom na základě nějakého popisu, ale je to v aplikaci Point E. Já to tady zkoušet nebudu, protože to hrozně dlouho trvá, ještě je to takový nestabilní, ale zase předpokládá se, že i právě 3D obrazy bude snadný generovat. Pak generátory hlasu z textu, to byla ta aplikace na raký zase v té špagetové paní, generátory audia, to znamená, když chci třeba nějaký přepis nějakého telefonního hovoru nebo něco, tak můžu použít Whisper nebo jiný aplikace, můžu generovat hudbu. ChatGPT není jediný generátor textu, je jich spousta. V současné době ještě nejde rozpoznat texty, které jsou generované, nejde to rozpoznat algoritmicky. Potom třeba charakter AI jsou digitální persony, můžete si tam vytvořit i vlastní na té stránce, to zdarma. Jsou tam různý Harry Potter nebo historický nějaký osoby, se kterými si je možný povídat. V angličtině, češtinu to úplně neumí, když trošku jako mluví, ale s chybami teda. Pak jsou různý vyhledávače, mimo teda Bingu, který je relativně známý, tak mu začíná konkurovat Perplexity nebo YouCom. Teď bych chtěla v krátkosti ukázat jenom nějaké věci ohledně chatu GPT. To všechno umí. Překoukám, že už máme posledních pár minut. ChatGPT mimo teda toho, že si můžete přečíst, tak vám může pomoci při přípravě na hodiny právě v tom průvodci ChatGPT, který jsme převzali ze zahraničí, tak se s ním dají dělat další věci. Například mi vygeneroval obrázkový kvíz, který vypadá tímhle způsobem. Který vypadá takhle. Já jsem mu textově popsala, že bych chtěla vygenerovat, navrhni mi HTML kód pro obrázkový kvíz. Obrázky, odkazy na obrázky nahrad vzorovým názvem obrázek 1.jpg. Tento kvíz slouží jako heslo pro vstup na další stránku viditelné rozhraní. Obsahuje 4 obrázky ve dvou řádcích a ve dvou sloupcích. Uživatelé musí zvolit obrázek 1, 2 a 3, aby je kód přesměroval na další webovou stránku. Tohle mi ChatGPT vygeneroval, já jsem to vložila na web. A takhle to vypadá. Samozřejmě to není žádná nádhera, ale funguje to, což je super. Pak jsem třeba, ChatGPT je hodně dobrý právě v propojení s nějakýma dalšíma aplikacemi, které jsou online, ale byl natrénovaný na veliké množství dat, tak samozřejmě viděl i spoustu kódů. Tady je aplikace Mermaid. Na stránce mermaid.live. Proč to ukazuju? Jde jenom o ten princip. Já jsem chtěla po
ChatGPT, aby mi vygeneroval v kódu Mermaid, což teda využívá ta aplikace, koláčovej graf, který znázorní poměr vitaminů v borůvkách. ChatGPT mi vygeneroval tenhle ten kód a já když jdu do té aplikace Mermaid a vložím tam ten kód, tak on mi vyhodí koláčovej graf s tím poměrem vitaminů v borůvkách. Takže jde o ten princip, že vlastně ChatGPT umí hodně, hodně takovýchhle kódů. Na webu je spousta aplikací, které podobné kódy využívají a ChatGPT je pravděpodobně bude umět. Mermaid, mimo teda toho, že umí koláčový grafy, tak umí například takovýhle sequence nebo takovýhle grafy, umí Gantův diagram, tady to user journey je moc hezký. Nicméně třeba ChatGPT neumělo vytvořit kód pro ten user journey, nějakého důvodu ten kód byl špatně, vyhazovalo mi to chybové hlášky. Co dělám, když mi to vyhodí chybovou hlášku, skopíruju si ji, jdu zpátky do chatu GPT a napíšu, hele, ty ten kód, který si mi vygeneroval, tak mi vyhodil tady tu chybovou hlášku, uprav kód podle chybové hlášky. Dost často se stává, že ChatGPT přegeneruje ten kód správně na základě té chybové hlášky, protože tam je to nějakým způsobem specifikovaný. Tady u toho user journey, u tyhle zrovna konkrétního, to nedokázal. Právě možná proto, že ChatGPT byl natrénovaný na datech, který končí roku 2021. Takže je možný, že se třeba ten kód od té doby nějakým způsobem změnil nebo prostě nějakými důvody, proč nefungoval. Takže tady jsem nedokázala rozchodit třeba konkrétně ten user journey, nicméně ten koláčový graf mi fungoval hezky. PlantUML naopak zase, nebo ne, naopak je další aplikace, která vizualizuje kód. Nachází se na plantuml.com, zase bez přihlášení, dokáže generovat myšlenkové mapy. Takže já jsem chtěla po ChatGPT, aby vygeneroval myšlenkovou kód v kódu PlantUML, který by měl vizualizovat myšlenkovou mapu na téma alternativní zdroje energie. Když si to skopíruju a jdu do té aplikace PlantUML, sem vložím ten kód, tak mi vyhodí myšlenkovou mapu, kterou si tady samozřejmě můžu měnit hnedka vlastně na základě toho, že teda měním ten kód. To je zavřeno. Tady mi zase vygeneroval webovou stránku s lákadlem na podzimní sběr dýní. Dokonce mi vygeneroval 3D objekt. Existuje aplikace, která se jmenuje OpenSket a OpenSket pomocí takových kódů generuje 3D objekty. Takže já jsem řekla, vytvoř mi 3D model tady auta v kódu OpenSket. Takže ten kód jsem si pak vzala, skopírovala. Jasně, to auto je legrační. Ale i přesto je to vlastně fascinující, co všechno umí, tohle měla být pampeliška. Tady bylo zajímavé, když jsem po ChatGPT pak chtěla, aby mi popsal ten 3D model té pampelišky, jak ho on vidí a on ho popsal, že to má nějaký stůl, nějakou hlavu, ale zároveň popsal, že tam jsou i listy, který ale neuměl vygenerovat, protože už to pro ně bylo příliš složitý. Hezky funguje v jakýmkoliv kódování, dekódování. Například jsem po něm chtěla, aby mi vygeneroval děj seriálu nějakého, tak tady mi ho pomocí emotikonu. Takže různý takovýhle jako šifrovačky a tak dále umí skvěle. Co se týká i přípravy na hodiny, tak tam jsou třeba, ChatGPT je nesmírně silný právě v té diferenciaci. Takže co to znamená konkrétně, je, že například po něm můžu chtít, aby mi vytvořil týdenní úkolí, vytvořil úkol, který bude náročný. Vytvoř mi úkol, který bude náročný pro žáky, kteří rozumí velmi dobře například svému učení. Ale zároveň poskytuje oporu těm žákům, kteří mají s danými tématem problém. Tak v tuhle chvíli to zadání je ještě hodně jako obecný, aby mi ten ChatGPT fungoval ideálně, tak samozřejmě bych to musela popsat mnohem detailněji, ale nemusím to ani popisovat detailněji na začátku.
prostě můžu mu to zadat takhle hodně obecně, přečíst si, co mi vygeneroval a pak zpětně ho iterovat a říct, dobře, třeba bod 3 trénování a optimalizace modelu je pro žáky v tomhle ročníku příliš složitý, vymysli něco jiného, nebo vygeneruj mi 10 dalších a já si z toho vyberu něco. Takže ta diferenciace typu vytvoř mi něco na nějaké téma, aktivitu na nějaké téma pro žáky toho a toho věku, kteří předtím se učili toto a chci, aby pochopili toto a nejsou v tom třeba moc dobří, tak to je třeba zrovna jako výborný, jak s tím chatem GPT komunikovat, aby vám teda dával výsledky. On samozřejmě není příliš silný v té faktičnosti, takže tam je potřeba veškerý ty zdroje ověřovat a tak dále, ale tady na to povídání si s ním a přemýšlení, vytváření různých úkolů do hodin nebo třeba i hodnocení, že tam můžu nalít jako texty, kterými vytvořili žáci a můžu si je nechat zhodnotit na základě nějakých parametrů. V tom je jako výborný. Co bych ještě rychle řekla. Ale asi jsem ukázala všechno, takže možná teda už jenom 5 minut prostor na případný dotazy. Jestli jsou. Budu i ráda za hodnocení, jestli to teda splnilo nějaké vaše očekávání, nebo... Děkuju. Takže poprosím, jestli máte možnost opravdu pár slovy se vyjádřit, tak budeme rádi. Jsem jenom chtěla moc děkovat, protože tady bylo představeno spoustu aplikací, které já vůbec neznám a pro mě je to úplně nový téma, takže se tím jsem někdy prokousat sama, ale určitě moc ráda něco vyzkouším v praxi, takže moc děkuju za velmi přínosný workshop. Já moc děkuju, díky, to jsem ráda. Mně se to taky velmi líbilo, už jsme to jednou slyšeli na Národním kabinetu, ale pořád tam něco objevovat. Tady čtu z chatu. Děkuji moc, získal jsem spoustu motivů pro přemýšlení, vyzkoušení, děkuji moc, zajímavé, fascinující, časově pro učitele náročné a tak dále. Jako paní Lísková ještě. Já jsem chtěla říct, že jsem bohužel se mohla připojit až později, protože máme maturity, nicméně jsem zachytila aspoň ten konec, vypadá to, že toho tam je celá řada, spousta těch nových věcí, neuvěřitelně moc toho tam nabíhá a chci se zeptat, jestli v jaké jakoby časové perspektivě je možný ty aplikace, které nejsou v češtině, v té češtině potom používat. Jak to vidíte? Protože to pak běží hrozně rychle všechno. Který aplikace myslíte? Vy jste tam ukazovala třeba jako ten text, že se dá předělat jakože na objekty jo, a tak. Tam jste říkala, že to je v angličtině. Ne. Tam v chatu GPT s tím můžete normálně komunikovat česky. Já s ním komunikuju jenom česky. Hodně lidí mi říká, že v angličtině to je lepší, ty výsledky, ale já tu osobní zkušenost teda nemám. Nicméně v chat GPT můžete nechat generovat opravdu v češtině i tady ty 3D modely. To, co třeba neumí česky, tak je ta aplikace Midjourney na generování obrazu nebo i další na to generování obrazu. Tam jsou ještě ty limity, ale samozřejmě předpokládá se, protože umělá inteligence v tom překládání je samozřejmě vynikající, že nevím za jak dlouho, ale pravděpodobně asi brzy prostě už bude možný komunikovat se všema těma systémama česky. A ještě se to jako může třeba hrát roli u toho přepisu například textu na hlas, kde jenom některé ty aplikace nabízejí tu češtinu, že? Protože v té angličtině to zní hrozně, ten náš jazyk. Takže... Ale nicméně všechny ty apky, které máme na té stránce v tom blogu, tak s češtinou nějakým způsobem fungují. Dobře, tak moc děkuju. Děkuji. Takže ještě někdo nějakou zpětnou vazbu, otázku? Pokud ne, tak velmi děkuji lektorovi, velmi děkuji vám za účast a těším se na dalším webináři, po případě na dalších akcích v rámci NPI. Děkuji. Děkuji moc. Díky. Naschledanou.